Co studujete? Výrobu skleněné bižuterie a dekorativních předmětů na střední škole řemesel a služeb v Jablonci nad Nisou. Baví vás to? Jo, určitě mě to baví, protože to je prostě práce, která jakoby není tak strašně častá. Kreativní. Kreativní, přesně. Doporučila byste to? No, určitě bych to doporučila. A to už jenom z toho důvodu, co jsem říkala předtím, že to je prostě kreativní práce, která se nevidí prostě a jde to hodně na odbyt, takže celkově je to prostě hezký. A jde vám to? No, teorie mi určitě jde, praxe to už je prostě těžší, to už je prostě o tréninku. A jestli mě to baví, no tak to určitě jo, protože to je taky furt něco novýho, že jo, a jdeme docela rychle, takže to je takový, že se furt něco mění, takže to furt to baví, no. Tohle to jste dělala vy? No, většinu jsem já nedělala, nicméně tam jsou i moje práce, ale to je spíš z předchozích ročníků a tak dále, kterých teďkon teda hodně ubývá lidí, protože ty odcházejí a přichází jich prostě málo. Nás je teďkon v ročníku 6, myslím si, že. A to jsme jediný ročník otevřený, prostě protože druháci nejsou a třetíáci taky ne. Ty nebyly otevřený ani loni, ani předloni. A co teď tady děláme? Co teď tady vidíme? Teďka tady momentálně foukám velikonoční vajíčka do formy a nevím, moc mi to nejde teda, jako, že se na to podíváte. Myslím, že to je pěkný. Takhle na boku možná, ale... Jo, vy tam vidíte no, chyby. Jasný. Jaký obor studujete? Skláře na Smetanově škole, jakoby tady v Jablonci u Přehrady a jsem jakoby sklář, sklofoukač technického a vánočního jakoby ozdoby, že jo, takhle. Chtěl bych třeba dělat v Detesku v Železném Brodě nebo takhle po nějakých větších fabrikách, kde dělají to technický sklo spíš než takhle vánoční nebo takový, to by mě nebavilo, to asi ne. Když jsem radši, jako, když dělám víc něco věcí, větší, no, něco většího, těžšího do ruky a takhle. A tamhle, jak jsem říkal, že to jsou ty schumavky, to jsou normální otažky, jakoby z normálních kubic, to je jako materiál a z toho vy no, to potom... No, z toho pak, jakoby, ty kolotováry.